Ahoj, děti! Dnes se v Matiskoje Matematice podíváme na stránku nadepsanou 9, prázdný čtverec. A když se na ní pořádně dívám, tak je tady mnoho cvičení, které zvládnete určitě sami. Začneme hned u toho prvního cvičení. Tento typ cvičení jsme dělali několikrát, takže vy víte, co s tím máte dělat, ale přesto si nejdříve, a já to nebudu říkat, dejte se do práce, přerušte video. Za chvíli se sejdeme k porovnání řešení. Hotovo? Tak co jste měli nejdříve udělat? Ano, správně. Přečí zadání a to zní: vybarvy sloupce. Tak, tady je zadání, jak jste měli vybarvovat, tady k té druhé části. No a takhle to dopadlo. No, a já budu říkat barvy sloupců zleva doprava. Nejdřív ty schody nahoru a potom ty schody dolů. A vy si kontrolujte, jestli vaše sloupce mají stejnou barvu. Jdeme na to. Modrá, zelená, žlutá, zelená, žlutá, červená, modrá, červená, modrá. Tak to bylo do kopce. A teďka po schodech dolů. Modrá, zelená, žlutá. Zelená, žlutá, červená, modrá, červená, modrá. Máte taky tak? Gratuluju. Já si myslím, že na tomhle cvičení nebylo nic obtížného, že jste ho zvládli, no jak se říká, levou zadní.